Všechny vás zdravím u dnešního videa. Jsme tu opět, jedeme zase záda, už my jsme točili záda. A to je jedno. Prostě dneska trénink zad. Měli jsme první cvik, jenom pullover, lehoučkej, aby jsme to trošku zaktivovali, trošku napumpovali. Pokračujeme dál, pojedeme stahování vlastně hemru, pak nějaký přítel před kolem určitě. A tak, takže se dívejte. Máme další cvik, pojedeme přítahy předklonu, normálně s osou, pojedeme na rematem, klasiku. Je tady taková jako crossfit zóna ve fitku, a je tady dobrý světlo, vypadá tady moc hezky. A ty kotouče taky, takže ty vypadají jako, že tam máme hrozně moc těžkou váhu, ale je to pouze 60 kg. takže tak. Dlouho ne, ale jako s vodou, tyhle strašně dlouho. Měli se ještě umět, tyhle. No. Super. Je to nezvyk. A dobrý, ty bere to krásně. Fakt dobrý. Dobrý, máme konec tréninku, dneska to bylo takový ne rychlý, ale taky spíš pumpovací trénink hodně, do pohody. A doufám, že se vám video líbilo, bylo kratoučký, a fakt jenom ukázky z těch cviků, moc o ně nemluvil, dneska jsem nějaký úplně přejetej, moc jsem nespal, tyhle je to špatný. Moje skvělá přítelkyně se objevila, nemá mikrofon, takže musí mluvit sem. No, děkuju všem, že jste se dívali, dejte like na video, odběr na kanál, video sdílejte, no, jak chcete a vidíme se příště. Ahoj.